všech činnostech, jak co se týče hry, jeden na jednoho, kombinačně, rychlostně, všude byli minimálně o krok rychleji a já myslím, že můžeme jenom sportovně pogratulovat dnešnímu výkonu a k celý sezóně, když teda pro ně druhý místo je zklamáním, ale myslím, že rozhodněme na čem stavět a prostě gratulujeme. No. My se musíme soustředit na playout a dokázat, že do té baráže nemusíme jít rovnami.